jeden. Za jeden ze Slávy, jo. Jo, určitě, určitě jednoho já budu. Přesně tak. Jeden. Zastavujeme, jo. Ujíždí. Vrací se zpátky na Vršovice. Jede na Vršovice. Stůj! Jedeme po Vršovický směrem do Strašnic. Rozstřel to! Počkej! Jdem! Jo, běž! Ruce na kaputu, dělej! Rolibar 212, zdraj dál, Eden, směr Malešice!